že čau lidi, teď u dalšího videa, dneska je to video Charlie Challenge, určitě znáte, nevím, jestli nevíte, tak to potom nevím, tak Mexická Liga Charlie, a bude vám odpovědět ano, ne, tak ano, ano, ne, fucking smění, vidíte, jdeme. No a teď to zkusíme, takže Charlie, jsi tady? Charlie, jsi tady?